zvítězil v Hořicích a dařilo se ti také na Touristrophy. Který z těchto závodů a vlastně těch udělal největší radost? Dobrý večer. No, největší radost vlastně mi udělali domácí Hořice, kdy při podniku IRC, což je taky mezinárodní vlastně šampionát v přírodních tratích, tak jsem vlastně v té vlastně nejvyšší mezinárodní nebo vlastně evropské konkurenci vyhrál jeden závod superbajků a zároveň jsem tam teda udělal traťový rekord, což mě těší vlastně nejvíc. No. Ale Touristrophy bylo poprvé, jsem vyzkoušel vlastně mezi tu světovou špičku, zvlášť na těch ještě superbajcích jako nejrychlejších motorkách, takže to bylo taky nakouknutí do světa úplně šíleného, kdy mě to samozřejmě chytlo a rád bych tam pokračoval.